we were gonna pull back. Go after that. Three, chest, that's it. E-55 inbound. T-55. I don't have any means of hitting that T-55. Jedenáct, jako řidič nastup do. 12, jako střelec nastup do. Vidím cíl směrem 100 metrů. Tři, osm, cíl. Tři, přesun, jihozápad. Osm, přesun, jihozápad. Tři, připraven. Osm, připraven. Vymusím jednoho.